a za ním 370 Cetička Stanislav Medvěd, Veselice. Bartoš, Libor, Patoš, 17 a s ním nám utěká Eduard Plažno, Zorný Horešán, Ivan Čuen, tady 30, další Horešaňák je 390. Osmička to byl Luboš Branišovičí, dívejte se, jak pohodlně běžící Miroslav Krecánek z Bratislavy, veterána 60. Tak, nevím, jestli druhé nebo třetí výsledky 60. A teďka tady bude pirueta. Vlado Blažená, předvedeme, jak se do cíle dá. Dostě, dejte mu poté, vyzvíte na no, bude pirueta, je to tady. 504, Štefan Rybánský z Jablonice.